Nemám ani vindru. Tak co si na mě vezmete? Co? Cítíte se jako frajer. Říkáte si, tak co ty pitomče, co ty mi můžeš udělat? Stejně mi dáš další termín. Máte pravdu, dám. Ale taky si s sebou něco vezmu. Za dceru. Za tu péči. No to si snad děláte legraci, ne? Taky jsem vám sice kdysi dala peníze, ale zpátky rozhodně nechci. Měl jsem tě odělat už dávno, ty šmejde! To si teda mě. Brzo už nebudeš mít příležitost. Okamžitě vypadněte, tady nemáte co dělat. Ale. Paninka mě pustila dobrovolně. Nebo ne? Mobilní telefony. Jasně. Dělej, stávej, ty kravolína! Je ráno, čas spát. Nečně chytil ses ty smrade. Tak kde tě najdu? Ty mladej, kretej. Zdar, doktore. My se známe, co dokonce hodně dobře. Co je to mé, ale museli jsme ho vzít sem, jako jsem nejblíž.